Lachtána. Zuzuně, vyzkoušel, ale nekopeš, ale mě teda, jo. Je tvůj, asi to já mám taka. Ne, někdo tady je, slyším mě. Tam tady. Tady je Hurricane. Tam někoho máš, jo? Když to vyměří, jo. Mají už povědět. Kom, kom, co mě? Tady je v tom... V tom druhém baráku, až, ne? To je ten... Tak tam jdeš, ty tam jdeš jako dobrovolně, jo. Ne. Dobro, kom, kom, kom. Ty jde po zapom dal, kom, jo. Kom, bro. Kom. Čekaj, co si? Uhuj, zapom. Ou. Je down, jeden. A tam ty doma jsou za ním jde. Ale, kdo to tady střílí? Já. A? Ne, oni tady jsou ostatní, jak to? Teď byl vzadu. Ty vole. Já si šel na to zvedat, ale jsem tam šel. On přibyl k tomu. Fui. Jujula bubula. Jujula, ale já jako mě docela dali, vole. Pouštěj se Iggy do žádných velkých akcí. Tam byli jste? Ne, ne, jsou tady nahoře. Tady na tom baráku, tady v tom baráku jsou nějaký bedínky, krejčusy, jo? Jak jsem já. Tady já jsem chci kudu, ale už tam za ty ale už jsou dole, Iggy jsou pod tebou, jo? Ladáble. Jsou přímo pod tebou. Blitz. Ale netrefil. Ahoj! Hola, hola! Rád tě vidím. Hola, hola, ale to nebyl jedinej. Jde ti tam další, jo? Jde tam další. Je krek! Dobře, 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 dobře. Já jsem spadl omylem do prdele. To je nějak na next time. Ale to nebyl. Jednu zůstal milimetr, ty vole, milimetr. Dva, tady jsou. Já jsem omylem spadnu. Cípáci. Člověk se smálkne, to ne? No jasně. Já jsem mu tam hodil, já jsem jim tam dal stun granát, jsem se omylem trefil do okna, tam byl takový zmatený. A pak vyleze to a tam doufám mi nedou tričky, ještě jsem ho rozstřílel, ne? A on Frantík, ty vole. Tak pojď regione. Trfím hovno s touhletou mrtkou. Vadí. Ty vole, já zabil oba dva. Ty vole, teďka mi to sedlo. Pojď. Prostřel jsem na Simper Samper. Jak jsme na tom pepíčku? Ty to, že jsi neměl dva killy do prdy, jak nemám jenom dva killy, že tam to jsem taky zabil já. Tak jsi, jsem ho třeba hodně neto, no, nenakrikoval. Co se docela najednou, jak už to nenapsal, nebo nevím. Ne, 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 já jsem tam to jednoho se vypnul úplně. A toho druhýho téměř úplně, jo. Tak já jdu Pepiku sem na tenhle barák zkusit. Jdeš. Já to, že Frantíci budou po mně, jo. Ale chci být sračka, ale beru dráhu teda, kusilo. Chci být sračka, ale nemám čím vystřílet. Takže vůbec ničím. Mají snipu, že jo? Já jsem si myslel, že ji nemají.
Tady je, vole. Řekni mi, co tady ten čurák dělá v tom baráku. Jak počívá. Řekni mi, co tady ten čurák dělá. Tam má karuse, jo, v tom baráku, jak jsem chcípnul Pepiku. Je tam úplně sám. Ale běží, vole. Ne, úplně, no. Úplně sám. Dobře, Pepino. Olu. Airstrike to chtěl, airstrike. Kolik toho chce, ty vole? Nevám. Ne, ono tam, to mě ho zvedne, čeho, to je v prdeli. Paní. Je tam, na žepříku. Hej, ten je jumper? Hm. Tak přeji to nesleduje, že budeš tím, vole. Hem. Za mnou, ne? Airstrike. Tak já jdu sem. Co ten drop? Já tady jde auto, vole. Já zkusím drop. Tak to je v píči ten drop, to je v píči. Tam je ranec lidí, ty vole. Ty vole, mě jsou dali z boku. Tady je to samý zmrt na tý skále, zakempenej, vole. Jako já, no. Pojď na mě z boku. Ty vole, já jsem v hajzlu. Vůbec nevím, kam mám jít. Ty vole, mám brokovnici, ne. Tak já tady běhám s pistolkou. Reknutej. Prosím tě, najdu aspoň poklop jeden. Cokoliv. Zpátky, je tam nějaký ten loadout aspoň? Já nevím, tady já je jsem přede mnou, ale tam byl ranec lidí, ty vole. Jsem na těho přistavit, stočil jsem to tady do toho baráčku, vole, no. Tak já nevím, vole. Tady nic není, Pepiku, tady sem ani nepadej, vole. Tady je před náma ten drop, no. Tady tam přistává někdo. Je mrtvej. Máma, kde je toho baráku přímo, tak... EPKčko. Já jsem dostal 10. Na ceduli. Je přímo v tom baráku, Pepiku. No no, piju, kol, piju, no, ty, ty jsi vzal ten loady, jo, ty, ty. Ne, nevzal právě. Ne. Už mají jenom zábavu. Vibe, jeden. Pepiku, máš vedle sebe týpka, vole, jo? Máš tam korunku? Bro, no sé cosa, que no no, piju munición. Del la cosa. Kurva! Tak se potop, ty demente! Málo vody. On nejde pod vodu, vole, už. To je no, no, nejde, tam je málo je, vody, no. Kde je? Nevím. No, zleva, no, zleva. Nejde, vole, vole. Jakoby te, je před tebou nejde, Lukáši. Co to dělá, jo? No, tam jsou na tom baráku vzadu, vole. Najpa. Co já tady mám dělat, ty vole? Zabíte, vole. Co v tom baráku? Pod tebou, máš za zádama. Se, abe. Tam mají meny, vole, před tebou. No. Šel bych do baráku tady vlevo, do toho nízkýho jiného. Napsalo nějaký vibe a připsalo mi to kill, ty vole. Že jo? No, já jsem tady vyhazoval meny, ale tady nic nebouchlo. No. Nevím, tak bych zůstal tady v křoví, že jo, tady tím nic neskazíš. Ale to sniper vybral. Oni tě neuvidějí v tom křoví, ještě popolez dopředu. Wow, ne, ještě běž, ještě. Ty mýdy neklub. Další. Haló. Hej, běž se. Haló, haló. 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 Are you the Frenchman? Budu takhle přiskakovat furt kill. Fuck, fuck. Švěd, myslím, pak přiletí nějaký náhodný granát, vole, od někoho. Tak bojuj mi, to je jedno, tady tě nedostanou, že? Posečkám. Jestli tě nečumějí ze zadu nohy, tak seš v pohodě, abych popolec ještě malinko dopředu. Dík.
kreknou keř. Náhodně. Ahoj, dobrý. Zadajne, Varča Luigi. To by musel mít hardbeat, to by bylo asi píči, no. Kdyby si bude dávat hardbeat na prázdnou plochu, že jo? Jsi to, bro. Někde vidět, že si není nahoře, že jo? Hej, to! My se tady povedáme, takže si myslím, že jestli oni mají píčovinu, tak... Pravá necho! Ale to bude jasný, že je kousek. Ještě by mohla jít dělat na takové ke mně, vole. A mohl bych být fakt jedna ve jedna vybapl za nic. Co jí, vole. Já bych dal ticho chvíli, jo. Ah! Ich muss weg. Du schlägst für mich. Ja, da ist ein Haus. Da ist es ein, da ist es in zwei. Ja, eben, ja. Fakt, tak jako když budem držet zubu, tak jim bude jasný. Nebo když budem kecat, tak jim bude jasný, že jsi někde blízko, že? Ach, já jsem jich killed. Já by bylo blíž se zmenšoval od zóna. Ale jo, zabíjal jsem. Do poslední chvíli bych počkal. By neměl někdo stejný nápad si sem lehnout, ty vole. Jo, pane, že dva čuráci vedle sebe. Nahoře ve okně. Pojď se. No dole. Nebo ne, nebo či vpravo za tím plotem ten loadout. Mini či persona, kvora. To je ta píčovina, co mám na to X-ko teď. Jak máš třeba selfku, nebo tak to je co? To hodíš a to jsou ty, ne? Bum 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 kolem tebe, jak se rozlítají ty miny. Ne, to není ono, to jsem právě tak je to UIVčko, takový to místo. Uh-huh. Portál UIV se to jmenuje, asi to je ono. Já to nevím přesně, asi to je tohle. Ale pokud, jestli tady jsou miny, tak je to ten portál, je to, protože ty miny jsou takový kvěstí. Kokodiárny dokola, že? Tady vedle mě to je to. Kulu lupin, já se jdu do... A já mortáči zůl. Posal. To je dobrý. Po Češi. Kaco, mám tě. Máš masku, veď. Jack! Ale je to neuvěřitelný, veď, že tě nikdo nevidí. Aha, tam jsem měl. Většos, musíš najít jiný křový. Ale banány nevím, asi vole. Bylo tam je křovýho, ty vole, vepředu. Jsem tady granáty, vole, tady vedle. Na, mě nechtět pasy. Machana. A ty? Já bych šel na pořeď. Ono, jsi nek... Panka? Tady je hodně. Tady jsou jeden mini, ty vole. To si možná hodil... To je Krejčusové, to hodil Krejčus. A byl to super. A ten crack? Šaj, to má. Nekaž tady, ty zmrte. Echt zurück. Ach, du sagst wohl, das ist jedna wenn du. Nein. Ty vole, ty se vyhodíš, krávo, do píči, to je kemper. Tak já jsem třeba to kašlání vůbec neslyšel. Já jo, furt právě. Vůbec jsem ho neslyšel. A neviděl jsem si jako downutej, vole, nebo co to je. To je neuvěřitelný, vole. No, protože bylo asi kolik 28 lidí, vole. Ale já se lahává, tak. Ale dobrý, ty vole. Ještě musíme nahrát, vole, počkej. Viděl klip. Jsem scout, no, nevím, co to znamená.